Čau a dobrý den ze studia Posázaví. Zdravíme vás dneska s mým dnešním hostem, člověkem, který má hodně blízko k přírodě, taky k historii, s Jardou Pelíčkem ze společnosti Falconia. Zdravím tě, ahoj. Ahoj a dobrý den. Čím se jako společnost Falconia zabýváte? Když tak shrnu, tak vlastně Falconia prezentuje historii a přírodu pro širokou veřejnost. Pustíme si teď vlastně prezentaci, nebo takový klip o vaší práci. Na co se mrkneme? Budeme koukat na takový krátký trailer z dokumentu, který jsme točili přesně před 2 lety. A tento trailer se nazývá Vznešené umění lovu a byl vytvořen pro správu Pražského hradu. Pojďme se na to podívat. Sokolnictví provází lidstvo už více jak 4000 let. Není jenom způsobem lovu, ale je výjimečným uměním ovládajícím svobodného dravce člověkem. Jde o vztah založený na pokoře, toleranci a obdivu. Viděli jsme ukázku filmu. Co jsme vlastně viděli v tom obsahu? Tak celý dokument trvá cirka 25 minut a shrnuje vývoj sokolnictví na území tehdejšího českého státu, českého království od nějakého 5. století po současnost. V dokumentu jsme se snažili zachytit ty nejdůležitější fáze sokolnictví, tak jak se vyvíjelo. Zprvu sokolnictví bylo způsob lovu. Prakticky v historii neexistovala žádná zbraň v období středověku, kterou byste byli schopni účinně ulovit pernatovou kořist v podobě třeba bažanta nebo divoké husy. Tak právě k tomu sloužilo sokolnictví, takže prakticky na každém hradě, na každém dvorci byli drženi dravci k tomu, aby se na královský či zemanský stůl dostala pernatá zvěřina. Mě na tom krátkém filmu něco zaujalo, na té ukázce, nicméně zeptám se na to za chvíli. Čím konkrétně, když to rozeberu, se jako firma zabýváte? Spolupracujete i s filmem, děláte různá představení. Co všechno se dá říct, že vlastně děláte pro lidi? Tak toto spektrum naší práce je opravdu široké, protože spolupracujeme relativně s hodně lidma. A jednak samozřejmě produkujeme dokumenty, jako jste viděli tento, nicméně ta hlavní práce spočívá v prezentaci sokolnictví pro širokou veřejnost. Takže diváci nás mohou vidět na různých historických akcích, jako je třeba Znojemské vinobraní nebo Císařský den v Kadani, kde prezentujeme sokolnictví, vlastně tu historickou jeho tvář. Takže naše představení má cirka 40 minut a stejně jako dokument, tak i to představení pro lidi se zabývá právě tím vývojem toho sokolnictví, takže je to vlastně takový příběh, je to vlastně divadlo. Teď tak trošku navážu k tomu filmu, přiblížím se. Co vy dodáváte, nebo čím jste k tomu filmu přínosem jako Falconia? V rámci našich dokumentů, které točíme, tak tam prakticky to děláme skoro od začátku až do konce. Pro sokolnictví Vznešené umění lovu, tak tam jsem psal spolu s kolegou námět. A já jsem dělal režii a v podstatě jsem si tam i trochu zahrál, ale což bylo opravdu málo. Nicméně na tom dokumentu spolupracovalo více jak 60 herců a točilo se tuším na 15 lokacích.
teďka vlastně za sebou vidíme různé obrázky. Já jsem v tom filmu viděl takový záběr, kdy vlastně jeden dravec letí a v letu vlastně uloví, nebo byť co to bylo, uloví druhého. To byl jako nějaký pokyn? To bylo v podstatě ukázání toho reálného lovu, protože musím přiznat, že je velice těžké v dnešní době dělat dokument o lovu a přitom neukázat tu finální část, to znamená to ulovení. Aha. Protože samozřejmě dnešní společnost je velice citlivá na jakékoliv scény, kde něco umírá a podobně. Bohužel lov je o tom, že prostě silnější zabíjí slabšího. O tom je také v podstatě nastavená příroda. Takže v tom samotném dokumentu vlastně není vidět ten reálný lov. Nicméně o tom lovu to celé je. Takže v podstatě natočit sokolnictví bez toho finálního úlovku je fakt těžké, ale snad se nám to povedlo. Já jsem viděl, vlastně to bylo nahrané svým způsobem, že určitě to bylo nahrané. Je to tak? Ne, tohle byla přímo záběr z lovu. To byl přímo záběr z lovu. Nicméně, co všechno se dá tyto dravce a ostatní zvířata naučit? Opravdu úplně všechno, nebo je něco, s čím je mnohem větší práce než s ničím jiným? Tak samozřejmě, co se týče dravců a lovu, tak je to pro ně relativně snadná věc, protože to je jejich přirozenost. Takže vy pouze toho dravce musíte přesvědčit k tomu, aby se k vám vracel, aby lovil pro vás. Protože v přírodě loví vlastně jenom pro sebe. Ale sokolnictví je vlastně, to je umění. Není to ovládání toho dravce, ale je to umění v podstatě pracovat s tím dravcem, protože vy ho musíte přesvědčit o to, že on pohrdá svojí přirozenou plachostí, přirozenou svobodou a vrací se k vám, co by k sokolníkovi. A to funguje právě tím stylem, že si s tím dravcem navazujete velice silné pouto. Není to nějaké nadřazené pouto, jako když máte psa nebo koně, který vás bezvýhradně poslouchá a má váš v podstatě za božstvo, protože tak vám třeba pes vzhlíží. S dravcem je to takové partnerství. On, dravec, ví, že vy se o něj staráte, dáváte mu každý den jídlo, on nemusí v podstatě každý den lovit, a má u vás pocit bezpečí, protože v podstatě i v té přírodě ten dravec není úplně na tém vrcholu toho potravního řetězce, takže i on má své predátory, nepřátele, a to u vás v podstatě nemusí řešit, protože u vás je totálně v bezpečí. A za to v podstatě on se k vám vrací. Není to o tom, že ten dravec by měl natolik hlad, že by k vám vždycky přiletěl. V momentu, kdy takzvanou tu, my tomu sokolníci tomu říkáme kondice, to znamená, jak je zatučněl, jak je tlustý, lidově řečeno, tak v podstatě to je přesně ta chvíle, kdy vy musíte najít tu správnou váhu, aby on měl chuť létat, ale přitom se k vám vrátit. Mm-hmm. To je hrozná alchymie. Zajímá mě jedna věc. Já jako laik můžu si pořídit dravce bez toho, aniž bych musel splňovat nějaký zásadní, dá se říct, podmínky, zákonní třeba. Jako laik si v podstatě samozřejmě dravce můžete pořídit, nicméně nesmíte s ním lovit. To je ten hrozný. Co to znamená, že s ním nesmím mluvit? To znamená, že ho nesmíte sokolnicky využívat. To znamená, že nemůžete vzít si toho třeba jestřába, kterého si koupíte. Samozřejmě nemůžete ho vybrat z volné přírody, to v žádném případě. Všechny dravce, které používáme jak pro film Prak, tak pro naše ukázky, tak jsou z umělých odchovů. Takže takového dravce v podstatě si koupíte, musíte si ho vycvičit, ale k tomu, abyste s ním mohl lovit, musíte mít myslivecké zkoušky, takzvaný lovecký lístek, a potom složit sokolnickou zkoušku u klubu sokolníků. A potom teprve můžete lovit. S tím cvičením, nebo s tím vychováním, lidově řečeno, toho dravce, dokáže mi pomoct třeba Falcony, nebo vy osobně? V podstatě my se jakoby výcvikem adeptů rozhodně nezabýváme, k tomu jsou jiné organizace, nicméně třeba máme takový projekt, který měl být letos realizován, bohužel se posunul, tak třeba budeme znovu vydávat knihu Hraběte Zdeňka Stenberga Sokolnictví, což je vlastně jedna z nejlepších knih, která kdy byla o sokolnictví napsána, a podle téhle knihy už se dá dravec vycvičit. Lidi jsou dneska různý, oni na to všechno pohlíží všelijak, a hlavně na to téma sokolnictví. Ono to hodně je spojené taky s tou historií, to téma.
Když už se náhodou někdo rozhodne, že se tímto tématem bude zabývat, je někdo, ať už nějaký společenství, nebo nějaký zákon, anebo nějaká příručka, literatura, nauka o tom, co byste třeba vy doporučili lidem, kteří se tím chtějí zabývat jako opravdu jako hodně vážně, nejenom, že se podívají občas na nějaký dokument, někde si občas, jak já říkám, pochovají vlastně toho dravce, i když ono to není asi pochovají, že jo. Je nějaká vlastně jakoby metodika pro ty lidi, kteří se tím třeba do budoucna, jako já, bych tím chtěli zabývat někdy? Tak rozhodně klub sokolníků při ČMMJ v podstatě se stará o takovéhle lidi, v podstatě dává jim možnost, aby jakoby si složili tu sokolnickou zkoušku, takže všem, kdo chtějí se zabývat sokolnictvím, navrhuji to, ať se podívají na stránky klub sokolníků, myslím, .cz a tam najdou celou tu metodiku, jak najít svého nejbližšího sokolníka, který mu pomůže k tomu složit sokolnickou zkoušku. Mm-hmm. Jak je těžký ten dospělý dravec, když ho tak jako drží? Máte to? Tak dospělý dravec je to velice široká škála od dravců, od nějaké poštolky, která má 250 gramů až po, řekněme, orla skalního, který může mít 6 kilogramů, takže je to opravdu, ta škála je obrovská. A ještě mě zajímá, kde vlastně, pokud jsou u vás chováni, kde vlastně žijou, jakým způsobem se chovají takovýhle dravci? Vy jako opravdu třeba, a to je můj takový hodně laický pohled, necháváte je prolítnout, že třeba řeknete mezi 14. a 17. se tady, nebo mezi 2. a 3. odpolední se tady prolítne někde po okolí a pak se vrátí? S tím dravcem se musí lítat opravdu každý den, ta péče o něj je 365 dní v roce, tam nejde mít žádné prázdniny, tam jediné období, kdy dravci mají prázdniny, je takzvané doba pelichání, to znamená, že mění peří vlastně kompletně, to je jednou za rok, takže v tu chvíli mají takový klidový režim. Probíhá to v takzvaných pelichacích komorách, což jsou v podstatě velké voliéry, kde ten dravec má absolutní klid a v podstatě trvá to cirka měsíc, dva, tři měsíce, než úplně kompletně vymění to peří. Mm-hmm. My se teďko mrkneme vlastně ještě na jeden příspěvek, a který je s vámi spjatý, co to bude? Bude to záznam našeho představení, sokolnického představení, které probíhá na zámku Jemniště. Sice to není veřejná prezentace tam na zámku Jemniště, tam je to pro klienty cestovní agentury, ale nicméně takovéhle představení v podstatě ukazujeme na většině historických akcích po celé po celých Čechách, ale i v Evropě. To představení, stejně jako dokument, se jmenuje Vznešené umění lovu. Podíváme se na to. Tak my vlastně začínáme na tom Jemništi. Já se ještě zeptám, ty jsi říkal, že vystupujete se svou partou, se svou firmou, se svou společností na několika místech v Evropě. Kam dál a nejdál a na jaký nejzajímavější místo jste se dostali už s tím představením? Tak mimo několika produkcí v Německu a Rakousku, tak asi nejoblíbenější naše místo je Dánsko. Tam v podstatě hned na začátku Dánska je historické centrum Nykøbing, které je v podstatě takovým obrovským historickým centrem, je to přesná replika Hanzovního města z druhé poloviny 14. století, takže tam jsme právě byli pozváni v loňském roce poprvé a tam jsme skoro přes týden vystupovali právě s našimi svěřenci. Teď vidíme vlastně ukázku čeho? Tam dochází teď... Tohle ta ukázka je situovaná do období 18. století a teď právě tam provádím výcvik na takzvané vábítko sokolovitého dravce. Takže funguje to tak, že ta věc, kterou držím v ruce na té šňůrce, to je tak kožená podkova opatřená peřím a je to prostě imitace vlastně kořisti. Takže ten dravec se snaží to vábítko ulovit. Já mu samozřejmě zpočátku ho beru pořád tak, aby získával tu rychlost, agresivitu a ve finále ho nechám ulovit. Jsem tě skoro nepoznal v tom kostýmu dobovým. To si šijete sami, tyhle věci? Tak zdatní nejsme, nicméně jsou už speciální firmy, které se zabývají realizací historických kostýmů a buď jakoby, jak pro filmové pojetí, to znamená divadelní, to znamená, že to z dálky vypadá jenom jako
nebo až po úroveň, my tomu říkáme Living History, což je opravdu, že to je přesná replika toho oděvu. Mm-hmm. To představení jako takový, to je vlastně součást toho představení tohle, chápu to správně. Tak má nějaký obsah, ať už hudební třeba, nebo jiný. Vlastně to všechno zařizujete sami, jako zajišťujete, to znamená od hudby, produkce až přes vlastně personální obsazení těch lidí. V podstatě, bezpečnost když, třeba. Když to řeknu, tak mimo hudby, kterou si necháváme vysloveně skládat na míru, tak všechno jinak zprostředkováme sami. Mm-hmm. Takhle tam sedí ty lidi, kteří tam na to koukají, jako existuje nějaký bezpečnostní rám nebo opatření nebo vzdálenost zákona nebo pro vás nějaká zásadní, kdy opravdu víte, že ten dravec třeba když se hodně blízko přiblíží k tomu člověku, že může být nebezpečný třeba? Zatím naštěstí ne, jako žádný zákon k tomu není, nicméně my se vždycky snažíme být u toho s tím divákem v maximálním kontaktu, protože jak divadelníci říkají, tak pokud divákovi vidíte přímo do očí, tak se vám lépe hraje, protože ten kontakt s tím divákem je pro nás velice důležitý. Prostě hrajeme pořád na diváka a divák, aby vysloveně cítil koně, který okolo něho projíždí, aby slyšel svistot křídel dravců, který lítají okolo nich, takže snažíme se právě o maximální kontakt. A i k tomu tak vybíráme dravce, kteří jsou zaprvé už dobře vycvičeni a za druhý nebudou mít žádné problémy s tím, že ten divák tam sedí. Mm-hmm. Co znamená, že je dravec dobře vycvičen? Tak my se tady díváme na nějaké ukázky mezi tím. Tohleto třeba to pod letění pod nohama. Jak dlouho to trvá takovýho dravce naučit? Je to týden, dva? Je to o tom, že dobře musíte zvolit dravce, kterého takovýhle, když to nazveme, takovýhle trik chcete naučit, tak tohle právě, který to předváděl, tak to je Káně Harrisovo a to je vysloveně dravec, který je úplně skvělý právě pro show tohoto typu, protože je velice přátelský a rychle učenlivý. V momentu, kdybyste stejný trik chtěli udělat třeba s jestřábem lesním, tak by to trvalo hodně dlouho a velice s velkou pravděpodobností by se vám to možná ani nepodařilo. Mm-hmm. Protože je to velice prchlivý a stresovaný dravec, který na veřejnosti nerad vystupuje. Poznáte na těch dravcích, konkrétně teda na dravcích, jakou mají náladu? Velice dobře, to poznáte hned, jak je ráno, když je umisťujete do transportních boxů, tak přesně víte už, jestli to bude jednoduchá práce, nebo jestli budete někde dohledávat a podobně, ale ta náladovost u těch dravců, ta se dá velice dobře poznat. Který dravec je nejnáladovější podle vás? Nejnáladovější asi bude ten jestřáb lesní, ten má takový opravdu někdy... Takový hručou? ano, ten prostě na začátku představení, pokud s ním lítáme, tak si sedne na strom a odmítá dolů, protože dokud tam jsou lidi a podobně. A jinde zase den, kdy to bezvadně odlítá na poprvé, je to různé. Vy se zabýváte ale výcvikem jiných zvířat? Nebo prací s jinými zvířaty. Která to jsou třeba ještě? Tak v našem představení vystupuje, jak jste viděli, i kůň nebo koně, lépe řečeno, tak ty cvičíme právě k představením podobným, jako je tato, ale třeba k rytířským turnajům a podobně. Naši koně vystupují často ve filmech, takže můžete naše koně vidět i v různých pohádkách a i velkých hollywoodských filmech. Naši další svěřenci jsou psi. Máme dva anglické setry, které jsme v loňském roce právě zapojili už do našich představení, takže už jako jsou velice oblíbení, vždycky součástí našich představení, protože jsou velice kontaktní s divákem, často někdy až moc, že tam divákům lezou na klín, když bych to neměl říkat, ale stává se to. Jaký jsou ty parametry pro filmaře, když si vybírají zvířata pro film? Tak vždycky je to o tom, že většinou ten filmař má nějakou představu, co to zvíře má udělat. Většinou po první schůzce zjistíme, že jsou ty představy často velmi nereálné, takže vždycky se snažíme ten režisérův nápad nějak, jak se říká, usměrnit tak, aby to bylo bezpečné pro toho našeho svěřence a i bezpečné pro nás, aby ten režisér si nevybral někoho jiného. Který film, nebo nemusíte přímo asi říkat název, ale který žánr je pro zvířata, jako třeba pro koně nebo pro psy, nejnáročnější podle vás?
Dá se to tak říct? Jsou to třeba pohádky, kde ty koně opravdu jsou v každodenním zápřahu? Je to tak nebo ne? To bych asi neřekl. Tam vysloveně žánr těch žánrů, ve kterých jsme točili, od vysloveně historických filmů, které byly na reálném podkladu, přes pohádky až přes moderní věci ze současnosti. Takže neřekl bych, že by byl nějaký vysloveně filmové odvětví nebo které by bylo vysloveně těžké pro ty zvířata, to rozhodně ne. Mm-hmm. Ten kůň při tom filmu nebo při té pohádce je samozřejmě vystavován, a pes taky, vystavován samozřejmě několika zásadním faktorům. Může to být i hluk. Jak dlouho se cvičí a je to vůbec reálný, opravdu dokonale vycvičit koně nebo psa natolik, aby se nebál, ať už jsou to teda nějaký hlučnější věmy a tak dále? Tak zrovna třeba ten hluk a ty věmy, jako je blízkost kamery nebo blízkost jeřábu kamerového, tak to je, myslím, že taková totální základní abeceda toho zvířete pro film. Protože, takže ten, kdo to neumí, tak do filmu prostě nesmí, nebo nemůže. Jak říkáte, přesně tak. Je to o tom, že ten kůň musí být připravený prakticky opravdu na všechno. Já vždycky říkám o mém koni, že ten už je takový profesionál, že vždycky přijde na tu scénu, tam usne okamžitě, čeká na to, až se řekne akce, tam se probudí, udělá akci a zase usne. Takže to je asi ten vrchol, že a vždycky ví, že jakýkoliv pohyb navíc je zbytečný, protože nikdy neví, jak dlouho to bude trvat. Takže vždycky on tak jako šetří svoji energii. Který plemeno psa je vlastně, nebo která rasa je pro vycvičení pro tyhle ty účely asi nejlepší, dá se to říct? Tak samozřejmě, když se podíváme do historie filmů nebo televizních seriálů, tak komisař Rex a jeho vlčák, ten samozřejmě dokázal věci neuvěřitelné, těch psů tam prý bylo několik samozřejmě, ale nicméně asi je to plemeno, které je velice učenlivé a velice chápající. Nicméně těch plemen je spousta, spíš bych viděl, jsou plemena, která se velice blbě cvičí třeba pro film. To jsou velice... To jsou který třeba? Veškeré plemena, ve kterých je chrt, tak ty jsou takový velice, je to plemeno, které má svoji osobnost a když on chce, tak to teprve udělá. Řekl pro studiu Posázavý můj dnešní host, Jarda Pelíšek ze společnosti Falconia. Díky, že jsi byl dnes mým hostem tady ve studiu. Měj se krásně a doufám, že se někdy uvidíme buď se mnou, anebo s někým z našich diváků na vaší akci, kterou budete pořádat. Děkuji za pozvání a naschledanou. Mějte se krásně a tady ve studiu Posázavý zase někdy na viděnou.